nacházíme se na Oravě, v Námestovu, na Oravské přehradě. Tento projekt, vlastně jeho účastníky tohoto projektu jsou tři subjekty. Nadační fond dětské onkologie Krtek se sídlem ve Šlapanicích, potom Univerzita Palackého v Olomouci a Rada mládeže Žilinského kraje. Podstatou toho projektu je v podstatě vytvoření jakoby záchranné sítě, když to řeknu zjednodušeně, pro děti, které jsou po onkologické léčbě. I tento vlastně pobyt, tento pohybový program slouží k tomu, aby děti rehabilitovali, aby prožili krásných 14 dnů mezi kamarády, aby se něco naučili a zároveň, aby si odpočinuli taky. Takže toto je jedna z aktivit, která probíhá v rámci projektu, který má název Krtek v síti. Děti stráví na táboře 14 dnů a celý tábor je koncipovaný jako cesta kolem světa. Každý den navštíví děti jednu zemi. Začínáme Japonskem, přes Spojené státy, jiné třeba Havajské ostrovy, exotické země, Německo. Pro každý den jedna země. V rámci tohoto pobytu děti navštíví i Oravský hrad a budou mít i jeden celodenní výlet. Děti sa veľmi tešia na bohatý program. Máme tu fajn programových animátorov aj dobrovoľníkov, ktorí sa im vlastne venujú počas celého dňa a robia aj nočnú asistenciu. Na deti čakajú rôzne hry, jazda na koni, jazda na lodiach, prídu miestni hasiči, predviesť techniku a množstvo iných zaujímavostí. Takže toto je náš rekondično-pohybový pobyt, ktorý je hradený z fondov Európskej únie cez hraničné spolupráce Slovenskej a Českej republiky.